Dobrý den, dnes tu máme velký kufr NGT Complete Storage System 2. Na první pohled je podobný jeho bratru, ovšem při bližším zkoumání nalezneme několik odlišností. Materiál je velmi odolný, tuhý a robustní, stejně jako celý kufr. Z přední strany nalezneme jednu velkou kapsu. Navíc je perfektně polstrovaná. Kapsa je vhodná například na velkou plastovou bednu s drobnostmi. Je zde také jedna menší síťovaná kapsa. Kufr je opatřen velmi dobře polstrovaným poutkem a plně nastavitelným ramenním popruhem. Ten je taktéž velmi dobře polstrován, opatřen protiskluzovým povrchem. Ze spodní strany kufru nalezneme integrovaný stolek. Tento stolek jde velmi snadno z celého kufru vyndat. V jednom produktu tak máte nejen stůl do bivaku, ale i praktický kufr. Při otevírání kufru jde opět slyšet a cítit kvalita zipu. Ten jde snadno otevřít i zavřít. Po otevření můžeme vidět několik součástí kufru. Zejména jsou to dva průhledné boxy na drobnosti, velmi dobře polstrované, rozdělené na tři části. Části můžete libovolně upravit. Je zde také tuba na PVA materiály, případně na splátky, dostatečně dlouhá. Jsou zde čtyři nádoby na dipy nebo na různé menší nástrahy. Také je zde volný prostor na různé další potřeby. Vše jde z kufříku vyndat. Je zde tvrdá deska na návazce, opatřená několika připínáčky. Taktéž je zde pět tvrdých PVC sáčků na různé další potřeby, případně na dlouhé návazce. Jdou snadno odejmout. Velmi praktické jsou tyto gumové popruhy. Na jehly, nůžky, případně různé kleště a další potřeby na výrobu návazců. Naprosto ideální. Jedná se o velmi praktického pomocníka nejenom na dlouhé výpravy, ale i na krátké vycházky k vodě, kdy uvnitř máte vše potřebné. Děkuji vám za pozornost a jako vždy vše naleznete na webu www.ngtfish.cz. Naschledanou a Petrův zdar.